Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z Hearthstone, ve kterém si procházíme Naxxramas a čeká nás další boss v tom křídle Arachnid. Kaolina is training acolytes to worship me. Her job is very important. Do not disturb her. Ano. Grand Widow Ferlina je velmi zaneprázdněná, tak se jí pokusíme co nejméně rušit. Grand Widow Ferlina má takovou nepříjemnou schopnost Rain of Fire. A to je, že za každou kartu, kterou mám v ruce, vypálí v podstatě jednu střelu. Je to takový AOE, takže čím víc karet máte v ruce, tím větší damage to udělá. Docela ošklivá záležitost. Pojďme si ji trošku vyrušit, i když ona cvičí ty akolity, tak snad jí příliš nebudeme zdržovat její důležité práci. Opět po porážce tady té Ferliny dostaneme nějaké karty z Naxxramasu. Teď jsem se nepodíval, které to jsou, tak uvidíme, pokud ji vůbec porazíme. Jo, já se nedivím. Opět jdeme první, vypadá to, že Naxxramasu jsou zdvořilí a nechají nás chodit vždy jako první, což není zrovna nejlepší. No, to si nevezmeme, to si necháme na později a to taky nechci, takže úplně nový. Úplně nový tři karty. Něco dobrýho by to chtělo. Říkám něco dobrýho. Ježíši Maria. To nemám tři kola co hrát. Čtyři kola, pomalu. Bože. To je skvělý. Ona taky nemá co hrát. A zase dostanu Yetiho, to je paráda. Taky aspoň takhle. Teď už něco hrát bude, určitě. To je přesně to, co jsem říkal. A vzhledem k tomu, že nemám nic na ploše, tak to schytal můj hrdina. Stále nemám co hrát, to je krásný. Bože můj, ty voda to udělá znova, o co? Sejte se, ne? Tak paráda. To je nová karta, další nová karta. Dancing Swords, tedy tančící meče. Pokud zemře tahle karta, tak já táhnu kartu. Což je poměrně zajímavé. Můžeme si tam dát Chillwind Yetiho, protože on to přežije. I když mohl jsem dát toho. Tak nepřežije, no. To vymění, samozřejmě. Táhnu kartu. Já se potřebuji zbavit. Ne, to bude bolet. Tohle je další nová karta Undertaker. Kdykoliv zahraje miniona z Death Rattle, tak získá +1/+1. Ouch. Já se toho potřebuji zbavit. Potřebuji se toho zbavit tak jakože hodně. Jednou musím zabít takhle a druhý takhle. Já jsem ještě pořádně nic nezahrál a už mám 14 života. To je dobrý, no. Takže co si dáme teďka? 6. 6, 6, 6. Co dělá tenhle sen? Ten dává hrdinovi +1 útok každý kolo. Wow, pěkný. To je krásný. Dáme si Water Elementála. Ten je hrozně nepříjemný. Já mám prostě... To je přesně to, co jsem říkal, když jsem ukazoval tenhle deck. Ježiši Kriste. To si dělá srandu.
Wow. Ok. Teď bych potřeboval... Co dělá Death Rattle? Destroy Dominions next to this one. Ah. To škoda, že to nemá vedle tohodle. No já jsem víceméně mrtev. Příští kolo. Tak nějak. Teď otázka, co... Já jsem to chtěl šípnout, tohle. Jenže kdybych to zabil, tak aspoň zabiju i tohle. Jo, tak to tak udělám. Takže... I když... Tohle můžu pak zabít hero... Ne, vlastně nemůžu. Dobrý, tak to zabijeme. Tohle zmrazíme, to přežije a dáme Shattered Sun Clerica, který mu dáme ještě plus jedna, takže bude mít aspoň trochu života ještě. Ka. Boom. Takhle. Takhle. A snad mi to zajistí ještě trochu života. Jak to, že není... Jo. On byl a on nic nehrál. To je zajímavý. To je opravdu zajímavý. Nic nehrál. Ok. Takže tímhle zabijeme tohle. A... Dáme tam... Tohle tam nedáme. Dáme tam tohle. Tak. Nic jiného hrát nemůžu. Já bych se potřeboval zbavit ale co nejvíce karet z ruky. Jo jo, co nejvíce karet, protože udělá hero power a je po mně. Takže to uděláme takhle. Tohle to dáme. Tak. No máme čtyři, no jasně. Tak snad to schytají moji... Dobře. To se povedlo. Uctívač. Dobrý. Co dál? Taunt. Výborně. Taunt si zahrajeme. A zahrajeme si... Co ten má ten Worshipper? Jo, ten dává to hero. Tak. Zahrajeme si i toho Frostwall. Takhle. To bude mít slušný. A tohle zabijeme takhle. A tohle zabijeme takhle. Super. Tak, teď máme aspoň... Já jenom 3 damage, dobrý, to přežije. A, tomu dá Inner Rage. Jasně. Ona hraje hlavně Warrior, karty pro Variora. Dobrý, tak. Máme ovečku. Máme ovečku, ovečku možná použijeme na tohle. One of your other minions die. Jo. Bych ji možná na to použil, aby neměla draw, aby nemohla táhnout karty. Teď ještě otázka, kolik máme damage. 3, 6 a 7 je 13. Plus 3 je 16. Ještě ji zabít nemůžeme. 16, 17. Zbydou jí 3. Že bych do toho šel? Risknem to? Mně se to nechce riskovat, ale. Mně se to nechce teda moc riskovat, abych pravdu řekl. Vůbec se mi to nechce riskovat. A budeme trošku opatrní. A vyčistíme si hrací plochu. Ještě zahrajeme Chilvin Tietyho. Tak. To je slušná damage.
Jenom dva damage udělá. To mě nerozhodí. Rampage. Trochu pozdě. Má drone nějaký. Ah, Death Charger. To ne, to je nemilé. Ale... Dobrý. Přežili jsme. Juhu. Tenhle deck je prostě takovej... Jakože... ze začátku šílená panika. Jo? Nemáte... vůbec kontrolu nad tím, co se děje. Úplně jsem během chvilky přišel o půlku zdraví a byl jsem skoro mrtvej, ale... Jako... Od té půlky hry se to obrátí a... A tak nějak prostě se vám začne dařit a máte převahu. Opravdu je to vychytaný, takže nebudem dále zdržovat a nazdar. Jo, master tě pomstí. Feolina means nothing. The Spider Queen will dispatch you easily. Pavoučí královna, tak to jsem zvědavej. Na pavoučí královnu. Ah, dostali jsme Nerubara Weblorda. Tak to je hezká karta. A na pavoučí královnu. Maexnu. Giant spider. A Maexnu si počkáme až do příště. Takže já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Naxxramasu. A... My se uvidíme příště. Tak čau.